Ahoj světe, vítá vás opět kanál Honza's Collection a spolu s ním i MusicServer.cz, pro nějž vznikla tato recenze. V dnešním videu si řekneme všechno, co potřebujete vědět o Moon Music, desátém albu britské skupiny Coldplay. A protože podle spousty proroků, ale i reálných výzkumů jde svět od psaného slova k videu, rozhodl jsem se tentokrát podobně jako Chris Martin a spol. Zaexperimentovat a po 13 letech, které jsem na Music Serveru strávil psaním, vám tentokrát přinést autorské čtení formou videoobsahu. Jsem zvědavý, zda se vám tato forma zatím spíše audio než video podcastu bude líbit a na vaše reakce se těším dole pod videem. Teď už ale k samotné desce. Když si nové Coldplay poslechnete bez toho, aniž byste si k ním dopředu cokoliv studovali, budete z toho mít v hlavě zmatek. Možná vás napadne, že v době singlů se rozhodli natočit kolekci, kde na ně bude dáván důraz. Možná si budete lámat hlavu nad tím, co mají znamenat všechny ty podivné mezihry, intra, outra, úkroky stranou. Možná se pozastavíte nad ne vždy úplně čitelnými texty. Nad podivnými názvy písniček. Nad obalem desky z dílny argentinského fotografa Matiase Alonza Revelliho. Také si ale možná jen budete užívat to dobrodružství, kdy nevíte, co čeká za další zatáčkou. Ten primární dojem z něj ale zůstane. Zmatek. Jenže Coldplay zmatení nejsou. Nikdy nebyli. Navzdory kontinuálním proměnám svého zvuku vždycky na svých albech nabízeli komplexnější, ucelený příběh. Zastřešující koncept, do nějž jste si postupně všechny věmy skládali jak angličáky do poličky. A proto si ho i tentokrát musíme rozkrýt a zjistit, zda je tomu tak i tentokrát. A začít musíme tam, kde jsme minule skončili, tedy u předchůdce. Konceptuální alba Coldplay vždycky slušela, dodnes se rozvodová deska Ghost Stories řadí k jejím majstrštykům a sám Chris Martin se k ní rád vrací. Když si v nejnovějším rozhovoru povídá se Zainem Lauem, známý hudební novinář jej konfrontuje s tím, že mu přijde, že zatímco na novější kolekci Everyday Life z roku 2019 ukazovali, že se na svět umí dívat i jinýma očima, což mu Chris odsouhlasí a dodá, že chtěli ukázat, že stojí nohama na zemi a vidí problémy dnešního světa, jako je například hladomor, tak o 5 let starší Ghost Stories vnímá Zayn jako album, na kterém se jinýma očima dívali sami na sebe. Také s tímto zpěvák souhlasí. Moon Music by se svým způsobem mohlo stát jejich pokračovatelem. Protože stejně jako výše zmíněné kolekce, i ta nejnovější z jejich diskografie vybočuje a stojí tak trochu stranou. Není to album, které by si zamilovali fanoušci rozmáchlých popových opusů, které přišly mezi nimi, jako bylo Milo Xyloto, A Head Full of Dreams, či donedávna poslední Music of the Spheres. To by totiž dávalo ve světě Coldplay smysl. Natočit jednohitové album a po něm jedno experimentálnější jen pro ty nejvěrnější. Mantra, která jim funguje už dobrých 15 let. Jenže Moon Music takové není. Experimentálních pasáží sice nabízí celou řadu, mezi ně ale jako jahody na vrcholu dortu staví zářivé popové hity, jako je trojice singlů Feels Like I'm Falling in Love, We Pray a balada All My Love, plus rozjařená Good Feelings s nigerijskou hvězdou Irou Star. A ty jakoby zbyly z předchozího nahrávání. Málo se o tom mluví, ale novinka má velmi důležitý podtitul Music of the Spheres Volume 2 Moon Music a z něj plyne celá řada dalších konsekvencí. Že bude mít 9. studiovka pokračovatele, bylo jasné všem, kteří si posledně pročetli její buklet a mohli tak zaznamenat teaser na letošní pokračování. Také se tím ale mohla rovnou smazat léta opakovaná věta z titulků předchůdců, že nová deska Coldplay bude jejich poslední. To se totiž teď proměnilo a skupina nově hlásí, že vydá 12 alb a pak skončí. Odkazuje se u toho třeba i na Harryho Pottera, který má 7 hlavních knih a více už jich prostě nebude. Méně je více, říká Chris a v žertu dodává, že jejich kritici by určitě rádi dodali, že ještě méně je ještě více. A s tím, jakou kreativní kontrolou naše písničky procházejí, kdy se k ním vyjadřuje celá kapela a následně i armáda producentů, máme filtr na to vybrat to nejlepší tak vysoko, až je to neúnosné, vysvětluje dále.
V rozhovoru se Zainem Lauen bubeník Will Champion, dlouhodobě platící za skutečného lídra formace, přibližuje, že zpěvák je tak posedlý prací, že pokud se zrovna nevěnuje dětem, pracuje na značce Coldplay doslova 24/7. Je jako maratonec, kterému řekneš utíkej, a on běží a běží a běží. Je takový, že by nikdy nepřestal, ale to není dobré pro něj ani pro nás. Proto jsme si stanovili cíl 12 alb a dost. Zmiňovaný frontman se s označením workaholic stotožňuje a dodává, že třeba v 60 letech už prostě nebude chtít chodit za ostatními spoluhráči a snažit se dokopat k natočení další desky. S tím souvisí i přístup, jaký jedni z nejprodávanějších umělců všech dob zvolili ke svému životu. Oproti dřívějším turné se o sebe více staráme, říká kytarista Johnny Buckland. Snažíme se lépe jíst i spát, nechodíme už tolik pařit, jsme trochu jako atleti. Vysvětluje a dodává, že proměnili i přístup, s jakým chystají turné. Zatímco dříve pro nás bylo běžné během jednoho týdne zvládnout 5-6 koncertů, nyní se snažíme o to, abychom nehráli více než 4. To ostatně potvrzuje i moje reportáž z koncertu v Bruselu, kam by se určitě předloni rádo podívalo více fanoušků, ale Coldplay ve městě nakonec hráli opravdu jen 4x. Najdete ji dole pod videem. Může to znít jako zavádějící odbočka, ale přístup k turné má naprosto zásadní vliv na to, jak nové album chápat. Music of the Spheres Tour je totiž v době psaní tohoto textu rekordní co do množství koncertů, kterých je teďka 164, a zároveň i počtu prodaných vstupenek, což je 9,6 milionů. Překonalo tak už starší šňůry třeba U2, Eltona Johna, Guns N' Roses, Eda Sheerana a dalších, a v těch dvou kategoriích bezpečně drží první místo. Jiná věc ale je, kolik to turné vydělalo. Tam se ale kvůli inflaci a rozdílným nákladům na jeho přípravu neférově srovnávají hrušky s jabkama, takže nepřekvapí, že na prvním místě je Taylor Swift s nesmírně drahými vstupenkami na The Eras Tour. Momentálně druzí Coldplay by určitě rádi předběhli. Že má podobný cíl i momentálně sedmý Ed Sheeran se svým Mathematics Tour, je na snadě. A právě tento pro bulvár i vydavatelství tak vděčný žebříček se výhledově bude ještě měnit, jak se koncerty budou v budoucnu stávat dražšími a šňůry delšími. Nikdo si tak první příčku nepojistí navždy. Jak Ed, tak Taylor totiž v tomto žebříčku podvádí. A jakkoliv se o tom veřejně nikde nemluví a neexistuje kontrolní mechanismus, který by udělal ty a tuhle tu nečistou hru tak zarazil, Coldplay se prostě jen rozhodli nezůstat pozadu a začali podvádět taky. V čem? V umělém natahování. Dříve to totiž fungovalo tak, že jedna deska rovná se jedno turné. Dodnes vám i řada domácích promotérů z vašeho města potvrdí, že pokud interpret nevydal nic nového, nechce se mu ve svých prostorách organizovat další koncert už jednou viděného programu. Proč taky? Lidí přijde z největší pravděpodobností méně než na poprvé. To se ale teď u největších světových hvězd mění a když chcete a zároveň jste okolím tlačeni k tomu být těmi nejvíc nejlepšími, tak jakkoliv se umělci rádi nechávají slyšet, že žebříčky je nezajímají a hudba není soutěž, tak ve finále takřka každý chce být v něčem nejlepší. Urvat to první místo pro sebe. A tak se pak uchýlí i k praktikám, které dosud nebyly možné. Taylor Swift během probíhajícího turné vydala nadbytečnou desku The Tortured Poets Department, Ed Sheeran stihl vydat desky dokonce dvě, Subtract, kterou jsem recenzoval, a potom taky ještě Autumn Variations. A dá se předpokládat, že tento trend bude pokračovat a pod univerzálními názvy nevztahujícími se k jednotlivým albům budou v pop music vyrážet na tour i další. Podívejte se třeba na Pink a její Summer Carnival, nebo Harryho Stylese se svým Love on Tour. Je to nefér taktika? Samozřejmě. Ale kde není žalobce, není ani soudce. PR oddělení jásají. A když si trošku zaspekulujeme, po vydání příštích dvou alb by skupina své následující turné mohla nejen opět propojit do jedné společné šňůry, ale zároveň i v souladu s aktuálním prohlášením o konci po 12. desce nazvat jako turné rozlučkové.
A tím ten marketing spolu s dlouhodobě platícím tvrzením o nejlepších podívaných planety tak nabustovat, že by se pak konkurence musela set sakra snažit, aby to dohnala. Vždyť kdo by v té době zhruba 40-leté Taylor nebo podobně starému Edovi oznámení o posledním turné věřil? O generaci starších Britů to už ale bude znít reálněji. Moon Music tedy stejně jako jeho experimentálnější předchůdci nedostane své speciální připravené miniturné s diametrálně odlišnou show, jako se to dělo u Ghost Stories a Everyday Life, ale využije díry v pravidlech a stane se, respektive už se stalo, součástí většího celku a tedy už 3 roky probíhající šňůry k předchozí desce Music of the Spheres. Coldplay tento záměr nahlas samozřejmě nikdy neřeknou na plnou pusu, ale skutečným smyslem vydání Moon Music zkrátka je umožnění dalšího prodloužení už běžící šňůry. Proto se na rok 2025 chystá kvarteto opět do londýnského Wembley, kde v rámci stejného tour hrálo už v roce 2022. A protože s novou deskou to promotérům dává smysl. Coldplay přidají do setlistu nové songy a hned to fanouškům prodají jako pádný důvod k tomu přijít na ně zas. I kdyby ty nové písničky zazněly třeba jen 3. Nehledě na to, že i příští ESG zpráva Coldplay o udržitelnosti může vypadat zase o fous lépe než posledně. Musíme ostatním ukázat, že naše cesta funguje a díky tomu pak i technologie, s nimiž si k nižší uhlíkové stopě pomáháme, následně zlevní. Definuje jasný cíl v posledních dnech zpěvák. Za aktuální strategií ale nejsou jen finanční cíle a uspokojení ega. Souvisí s tím i další velice důležitá vlastnost ovlivňující vyznění nového alba. Lenost a snaha uspořit náklady, kde se dá. A tak jako vám například EA prodá s drobnými obměnami rok co rok svou fotbalovou nebo hokejovou videohru, stejně tak si teď počínají i velké pěvecké hvězdy, které už se zaslepeným fanouškům navzdory dávno staly podobně hladovými korporáty. Vytvořit tour, jakým je Music of the Spheres, nám zabralo zhruba 2 roky práce, říká bubeník Will Champion. Dostat se do situace, kdy teď začneme dělat totéž s novým albem od začátku, je něco, co bychom vážně neradi. Dodává a nepřímo tak přiznává, že naskočit na nový trend je nejen levnější a marketingově zábavnější, ale i pohodlnější. A podobně, jako ve videoherním světě vznikají k už vydaným hrám datadisky či menší balíčky s novým obsahem, takzvaná DLCčka, je i Moon Music takovým DLCčkem k předchozí písňové sbírce. A když si ho opakovaně poslechnete, budete z něj mít podobný pocit jako z každého jiného rozšíření. Že kusy masa a skutečně pamětihodné momenty, jakými je právě zmiňovaná trojice singlů, doplněná o euforickou Good Times, tam sice jsou, ale doplňují je sice hezky se poslouchající, ale překvapivě nesourodé mezihry vyplňující čas, který stopáž prodlužují. Může zatím být nějaký nečekaný umělecký záměr, nicméně, jelikož se Coldplay v rozhovorech na toto téma téměř vůbec nevyjadřují, nabízí se spíše vysvětlení, že bez meziher by mohla být skupina obviněna z toho, že těch pár opravdových písniček mohla dát na deluxe edici předchozí kolekce, případně vydat EPčko, ale nemusela kvůli toho vydávat nové album. Se stopáží dotýkající se necelých 44 minut jim ale podobná nařčení nehrozí. Že nás Coldplay tak trochu ošidili, si všimnete i na textech. Ty donedávna patřily do výkladní skříně britské kapely. Nicméně novinka už po několikáté variuje téma jednoty a lásky. Chris Martin se sice v rozhovorech směje, že nejsou tak úplně hippiesáci, jaké si pamatujeme ze 70. let minulého století, nicméně svými aktuálními verši ovlivněnými nekonečným cestováním a poznáváním různých kultur se stává člověkem, který k jednotě vybízí čím dál silněji. Jak trefně poznamenal v rozhovoru se Zainem Lauem, začal si všímat toho, že vlajky jednotlivých států lidem dávají falešný pocit toho, že někam patří, ale přitom jsou součástí daleko většího celku a podobné symboly mezi ně dávají zbytečné hráze vedoucí k rozbrojům a nedorozuměním. Taky si začal uvědomovat, že nejsou žádní oni, kdo ho ohrožují, ať už imigranti či někdo jiný. A jakmile mu to došlo,
Velmi se mu ulevilo, protože ten mediální tlak na to, aby byl člověk pořád ve strachu, je zničující. Viděl to ostatně i na aktuálním turné. Lidi, co jsou proti tobě agresivní, jsou ti ve skutečnosti velice podobní a bojují za stejné věci jako ty. Jsme už ve stejném věku jako prezidenti a premiéři, říká Chris Martin, tohle si myslíme a není na tom nic špatného. A dodává. Pro některé lidi už nejsme akceptovatelní, nemají nás už rádi a je to v pohodě. Nemusí na nás chodit. Ale tohle na Moon Music jsme právě my v tomto konkrétním čase. Já to miluju, makal jsem na tom na 100%, baví mě to a když tebe ne, je to úplně v pohodě a Bůh ti žehnej. V souvislosti s takovými vyjádřeními se zdá, že Chris Martin momentálně zažívá období klidu a určitého zenu. Rozhovory s ním poslouchám z povahy své práce už dlouhá léta a v těch aktuálních působí daleko vyrovnaněji než dříve a zdá se, že přes obrovské množství práce došel do fáze života, která mu velice vyhovuje. A to i přesto, že bulvár už delší dobu spekuluje o tom, že s herečkou Dakotou Johnson se rozešli. Stejně tak, ale letos vyšlo najevo, že se zasnoubili, takže zas tak horké to asi nebude. Zmíněný smír ilustruje i jeho reakce na to, jak je opakovaně kritizovali třeba Oasis. A říká, všimni si ale, že my jsme jim nikdy veřejně neodpověděli. Musíš nechat lidi, ať jsou sebou samými. A když jsme součástí něčího vtipu, je to v pohodě. Jsem za ně vážně rád, za oba. Bude to znít hloupě, ale dává ti to naději. Jestli se oni dva dokázali mezi sebou usmířit, pak máme jako lidstvo naději. A tak to je. Klid, mír a jednota je na frontmanovi aktuálně vidět, kamkoliv se vydá něco povídat. Stejně tak je ale rád, že má kolem sebe dostatek rádců a učitelů, kteří mu pomáhají vstávat každý den a jít dál. Kromě vlastní kapely, v níž vnímá bubeníka jako svého staršího bráchu, k ním přidává i řadu producentů, kteří s ním Moon Music připravovali. Max Martin, Stargate, John Hopkins, Brian Eno, The Chainsmokers, Oscar Holter, Ilya, Bill Rachko, Daniel Green, Michael Ilbert nebo Tate McDowell. S největším obdivem ale momentálně mluví o Jacobu Collierovi, který letos v listopadu po premiéře na Colors of Ostrava natchnul i pražské O2 Univerzum. Na aktuálním albu sice není kreditován jako jeden z producentů, pouze se podílel na napsání lásku deklarující písně Jupiter, ale s kapelou pracuje už od dob alba Everyday Life. Je na úplně jiném levelu než my, tleská mu frontman. A co vlastně ten název Moon Music znamená? Nevím. Odpovídá Chris snad v každém dosud publikovaném rozhovoru a já si říkám, kdo jiný by to měl vědět. Prostě mi to dobře znělo. Dodává na jednom místě. Na Wikipedii zase najdete třeba vysvětlení, že to má co dělat s akceptováním různých fází v životě a snaze zářit vlastním světlem tak, že od ostatních neočekáváte nic nazpátek. Stejně tak tam ale najdete vysvětlení, že je to o tom, že ráno vstane a cítí se mizerně, v průběhu dne se to ale výrazně zlepší. V rozhovoru se Zainem Lauem zase říká možná nejzajímavější vysvětlení, a sice, že klíčová myšlenka zní: co kdybych prostě lidem řekl, jak se každý den cítím? A řeknu jim to předtím, než se dostanu do toho kolotoče, kdy mi ti rádcové budou říkat, co mám říkat, jaké kliše použít a podobně. Takže to řeknu za sebe, jako bych je v ten daný den ještě nepotkal. Názor na to si jistě každý umí udělat sám. Nicméně s přihlédnutím k tomu, jak silně tematické desky Coldplay natočily v minulosti a jak s posledními alby mají ústřední téma stále více rozvolněné, působí tato vyjádření až nečekaně jalově, což jen podporují už zmiňované opoznání slabší texty. Ve výsledku, tak Coldplay na Moon Music působí podobně bezradně a vypadá to, že momentálně jsou v tak spokojené fázi, že svým posluchačům nemají moc co říct. Moon Music je tak víc než cokoliv jiného, hlavně udržovací deska. Je to album, které vzniklo proto, aby karavana mohla jet dál, Chrisovi děti Moses a Apple si na něm už tradičně zaspívali a očekávané žebříčkové úspěchy se nakonec naplnily. Neznamená to, že byste ho neměli poslouchat. Naopak, z hudebního hlediska je to velice rozmanité, pestré album míchající pop music s elektronikou, funkem a afrobeatem a jeho poslech je i po vyřčení výše uvedeného stále velkým dobrodružstvím.
podobně jako procházení si, kdo všechno se na něm ještě podílel. Věděli jste třeba, že se smyčci pomáhal Olafur Arnalds? Nebo že ve sborech čtvrté písně zní předskokan z Bruselu zpěvačka Luis and the Yakuza? Jakmile už ale sbírku natáčenou ve Španělsku If LA budete poslouchat s kontextem zmíněným v tomto videu a vědomím toho, jaké jsou z největší pravděpodobností jeho reálné, byť nepřiznané cíle, možná vám ten poslech trochu zhořkne. Coldplay ale i přesto zůstávají nadále nejen kapelou, která dělá ty nejlepší show na země kouli, ale zároveň i formací, u níž stále ještě má smysl poslouchat jejich nové desky, studovat si k ním doprovodné materiály a pídit se po detailech. Je to kolos, který ale nepřestal experimentovat. A i když jejich nové album působí až přeprodukovaně a spíše než jasnou myšlenku ukazuje, že si každý z přizvaných spolupracovníků chtěl vyhrnout rukávy a nějakou část sám za sebe do té desky vložit, pořád jejich 10. studiovka sbírkou, kterou byste si měli pustit od začátku do konce. Kromě spousty nečekaných hostů, od Burna Boye přes Little Sims až po Disney hvězdičku Teeny v povedeném druhém singlu We Pray, ukazuje Coldplay v další poloze, v níž je ještě tolik neznáme. Moon Music bez pochyby zůstane ve stínu předchozích povedenějších alb a proto i výsledné hodnocení nelze vzhledem k výše zmíněnému dát příliš vysoké. Ale zatímco jiné kapely prostě jen složí dalších 12 podobných songů za sebe, oni vytvořili dílo, o němž se dá dlouze polemizovat a pitvat ho do detailu podobně, jako to zvládali velikáni popu i roku před nimi. V tom oproti soudobé konkurenci zůstávají nedostižní. 6 z 10. Pro Music Server a kanál Honza's Collection Honza Trávníček. Díky moc za sledování, do komentářů mi můžete dát vědět, zda byste měli zájem i o další podobná videa, ocením i konstruktivní feedback a také mi samozřejmě napište, co si o Moon Music myslíte právě vy. A u toho klikněte na like, odběr a zvoneček a já se na vás budu těšit u dalšího videa.